Ahoj, zdravím všechny fanoušky Red Cardu. Dneska tady jsme s Tomem a máme tady připravený tři fotbalové témata, o kterých jste si psali u Tomáše na Instagramu v direktu, který chcete, aby Tomáš o nich mluvil, aby vám na to dal svůj názor. Nebudem to protahovat, začneme. Tome, všechny lidi, který sledují fotbal, i který ho vlastně nesledují. Strašně zajímá tvůj názor na to, co se stalo v Praze, potom co tady hrál West Ham s Fiorentinou. Já jsem Co to, si o tom myslíš? Já jsem to, já jsem to viděl uh, údajně pri tuhle tu nebo tenhle ten největší bordel se stal v centru Prahy. Samozřejmě prej to začala s fanoušci Fiorentiny. Já nechci nikomu křivit, ale já si dokážu představit, že by Italové rozpoutali nějakou velkou šarvátku s anglickým, opravdu anglickým tvrdým jádrem, z Raudis ve zemu, ale dobrý, prej to začali Italové, pak samozřejmě co se stalo, to je velký průser, navíc tam prakticky seděli v vozovkách civilní lidi, byli tam na obědě, Nenejbože ještě aby tam byli děti, takže když jsem to viděl, jak tam házeli těma židlema, stolama, byla tam opravdu velká mela, nic příjemného. Na druhou stranu, já, já, jako, pro mě to je strašně těžký hodnotit, protože já oba dva kluby miluju. Já jsem tam hrál jo, a já ty vlastně ty fanoušky znám. Jo. Vím, že to jsou opravdu velký srdcaři a, a, asi samozřejmě nepatří to k tomu fotbalu, ale bohužel se to někdy stává a, a stalo se to. Jo. Ale já, to je strašně těžký pro mě komentovat. Jo. Já, nemělo by to být, ale bohužel se to stalo. No. Já, oba dva, oba dva týmy miluju a těžký by dál se pouštět do nějakých jakoby rozborů toho, kde byla chyba, proč se to stalo. Je pravdou, že tyhle ty kluci, který tenhle bordel dělají většinou venku, tak v Anglii nebo v Itálii to dovolit nemůžou, protože tam jsou opravdu pravidla, kde jsou všude kamery, ty lidi pak, když je chytějí, tak mají doživotní zákazy na stadiony, tam, opravdu tam si to nedovolí, ale prostě se přijali vyřádit do Prahy a, a bohužel se to stalo. Spousta lidí má názor, že tohle prostě k fotbalu patří. Jakože ty huligans, rowdies, uh, nějaký choreo, nějaká ano, pyrotechnika. Ano. Já třeba tenhle názor úplně nemám. A potom, co jsem sledoval, i vlastně, co se objevilo v komentářích uh, pod videama na TikToku, Red Cardu, kdy tam lidi psali, že ale to k fotbalu patří, neznáte ten pocit, když jako někam jdete se takhle jako porvat nebo něco. Já s tímhle nesouhlasím. Ale na co se tě chci zeptat, je... Myslíš si, že za ty fanoušky, že je správně, že tím trpí ty kluby, že vlastně, když představ si, že přijedou dva kluby z cizí země do Prahy, ale teďka nikdo to nevidí, jakože to byly Raudis nebo to byli tady ten nebo to byl tenhle s tímhle. Všichni to vidí, že to byl West Ham a Fiorentina. To tak je, tak nosej barvy, dělají, oni vlastně i ty fanoušci reprezentují ten klub jakoby na venek, jo, tak jako by v tom městě, v tom centru, jo? a, a... Každý klub si myslím, že by si ty fanoušky měl nějakým způsobem vychovávat, jo, už, už od začátku, jo. A já myslím, že v Anglii se to povedlo potom, po té velké tragédii, která se stala, kde umřelo spoustu lidí. Nevím, to tady to bylo, 85, to bylo nějaký finále nějakého poáru PvP nebo jo, Premier Champions League, nevím, teď si to nespomenu. Ale. E Jo, je to kultura toho, toho národa a ty jako fanoušek a můžeš být ortodoxní, můžeš být, já nevím, nějaký raubíř, raudista, ono, je to úplně jedno, ale ten klub vlastně reprezentuješ jako, jako takový a ten klub za to platí a piká, bohužel samozřejmě ti to nedojde, jo. spoustu lidí taky, jak ty jsi to sám řekl, že to k fotbalu patří, že si to nedokážou bez tohohle představit, ale když tam fakt, jak jsem říkal, sedíš s rodinou na obědě a máš tam dvě děti jo, a máš za zády chuligány, jo, kteří se tam mydlej hlava, nehlava, lítá tam úplně všechno, tak to není nic asi příjemného a mě by se to taky asi nelíbilo. Ale nevím, a ta kultura fotbalová v té Anglii se opravdu hodně zvedla, v Itálii taky, já si pamatuju Itálii, kdy tam byly bengalský ohně na každém zápase, jo, ta atmosféra byla úžasná, no ale do té doby, než někdo tam Zhoří, nebo mu popálíš hlavu nebo mu popálíš moje tělo nebo malýmu děcku jo, jako, jo ale chtělo by to nějakou jakoby, rozlišení jo, kde jsou nějaké rodinný tribuny kde jsou sektory kde opravdu ta rodina se nedostane mezi tohle tvrdý jádro a takhle by to měli nějak korigovat ty kluby já myslím že v Anglii to dobře funguje v Itálii už dneska taky snaží se o to v Česku trošku Sparta že je taková ta rodina rodinná tribuna ale rodinná tribuna kde jsou jakoby rodiče děti a, a babičky možná dědečkové ale stejně, jo, pořád ta kultura ani tak by vyspělá v té české zemi, jako, jako je venku. No. A pak se stávají tyhle maléry. Ale znovu říkám, italové angličané angličani přijeli do Prahy se vyřádit, protože holt doma si to dovolit nemůžou. Když jsme o tohle tématu, co bys ty jako hlavní trenér Tomáši v nějakém velkém klubu dělal proto, aby si dokázal skloubit tady ten život těch raudí z Tychorea, zároveň s tím, aby ten fotbal, ten sport byl přístupný komukoliv? Je to strašně těžký. Já si pamatuju jednu dobu, kdy tady tohle dělal e, Franta Straka, že vždycky, když byl nějaký problém, tak a oni, obrovský Spartan, že jo, Tataráček, Česnek, milovník e, těchto věcí, tak vždycky tam běhl před ten kotel a uklidňoval to s kapitánem nebo se zkušenýma hráčema. To je asi maximum strop, co ten, e, co ten trenér může jakoby udělat v tu danou chvilku. Je pravda, že já, když jsem byl ve Spartě a byl jsem kapitán, tak jsme měli pravidelné sezení s těma jejich mluvčíma toho kotle nebo těch, těch raudis a bavili jsme se o tom, jo, že by bylo fajn to uklidnit, jo. přispívali jsme jim na takový ty jejich takový ty jejich plagáty, co oni dělají, jo, a takový, ne, ne pyro, ale takový ty, ty, ty jako oni vždycky mývají, ty, ty šály, jo, zvedají a dělají takovou tu, tu hezkou atmosféru, tu kulisu, to jo, ale proto víc udělat nemůžeš, protože ten klub, ten kápo těch, těch raubířů a těch fanoušků neuhlídá taky všechno, takže ten klub by měl spolupracovat, měly by tam být všude kamery, což stojí obrovský prachy, každý klub se to dovolit nemůže. Možná větší ochranku, větší security nějakou, kde by postavili nějaký špalíry, kde, kde dneska to v Anglii perfektně funguje, jak vidíte ty, ty lidi, jak jsou pěkně naskládají v těch vestách kolem kolem toho fotbalového hřiště a pak trestat. Automaticky, brutálně trestat, vyfotím tě, dělal si bordel, podpalil si vlajku, udělal si tamhle doživotní zákaz. A ještě třeba dá e, dát ho na chvilku do chládku na půl roku. Ale jinak jakoby, neuděláš, nemáš šanci takovou tu masu lidí, když tam přijde 20 tisíc, a nedej bože, venku chodí 50, 60, 80 tisíc, to nemáš vůbec žádnou šanci. Šupneme se k dalšímu tématu. Uh... Jak bys zhodnotil odchod vlastně z Evropského poháru 21? Myslím si, že Evropě 21, který se jde v Gruzi a v Rumunsku, jenom to upřesním. No, takhle, já jsem byl strašně nadšený. Já jsem byl dokonce nadšený, já jsem na to dělal i jeden rozhovor z toho výkonu, z, toho, z té prezentace té hry, jako tam Honza chobárek vtisknul tomu týmu, protože, musím jenom podotknout, že tenhle, ten tým 21, byl velmi, velmi silný. A ještě tam nebyli tři, čtyři hráči, kteří by tam klidně za ně mohli hrát. Byl jsem dokonce nadšený, i když prohráli první zápas Anglii 2-0. Bylo to fajn, bylo to koukatelný, bylo tam nasazení, bylo tam úplně jakoby všechno. Jo, Pak samozřejmě úplná obrovská euforie, porazíš Němce. Úřadující mistr Evropy. Nádherný výkon, nebyla tam slabina, kde by si mohl komukoliv co vyčíst. Bylo to i koukatelný, což se nedá kolikrát říct ani o Ačku Nároďáku. A najednou přišla taková jakoby vlna takového sebeuspokojení, jako nám vlastně stačí začali počítat kluci, nám stačí, máme vlastně tři body, vole, nám stačí bod s, tým, s tou Izraelí, my to nějak jako dokoulíme, ty vole, a ono, no, vole. ono najednou boom, ty vole, hráli jak vandráci od začátku, jakože se nic nemůže stát, Izraelci do toho vletěli, nadšený ten tý, jo, jejich trenér, já bych to každému přál vidět, to byl, to, jo, říkám, to byl druhý Petr Rada a, Franc, Franz, jo, tam lítal, žil s tím mužstvem, pozbuzoval, prostě, Eufra. samozřejmě, každý jsme jiná povaha, jo, ale když, se, když pak udělal a vidíš ten kontrast z Honzu v Suchopárka, který tam takhle kouká ty vole v tom triku, vole má ještě vanu, vole, napil se vole vody, tady je pogrindaný od vody vole. A ten druhý trenér, to Izraele v obleku, ty vole, jo, a ještě tam řádí, tak si řekneš, ty vole, něco je špatně, což ani ta prezentace jako taková toho týmu není moc dobrá, když tam stojí trenér, teplákovce a vám pogrindaný triko, ale dobrý, v pohodě. Najednou úplně jiný fotbal vandráci líní, nic se nám nemůže stát, nepodstupovali v souboje, šance neměli skoro žádný, že by měli dát gol. Je pravdou, že se prvních deset minutách zranil vytík, ale dobře byla tam adekvátní náhrada na stoperskou dvojici. A najednou bum, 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 ty vole, Izraelci 1, 2, 3, 4, 5 šancí vole a gol. A co teď, vole? A najednou je panika, hrůza děs, ty vole, prohraješ, nepostoupíš, vypadneš uh, s Izraelem a najednou pak vidíš ty kluky po tom zápase, když uh, novináři si je volají na tiskovku, a aby něco řekli kloudnýho, tak čuměj, vole, hlavě dolů, vole, palici a řeknou, my nevíme, v čem to bylo. Ne? já to vím, v čem to bylo, prostě se na to vysrali. Mysleli si, vole, Izrael, hrajeme na 0-0. Ale co je podstatný? Oni vlastně neměli plán B, ty vole. Oni, <laughs> on se asi je to velký odborník, já ho mám rád, je to můj bývalý spoluhráč z Národního Mustva. Já jsem se s nimi potkával v Lize, on hrál, bohužel je to slávy stále, jinak je fajnový kluk. Ale e, vyloženě tam byla jenom jedna taktika. Prostě si myslím, já nedostat gól možná nějaký dát, a když nejeno, tak na plichtu, ale ten plán B tam nebyl, ty vole, co když ten gól dostaneš. Hmm. Ten přišel bohužel už v požde, pozdějším čase, nějaká 80. druhá minuta, takže už asi tam moc toho vymyslet nebylo, ale celkově mohl reagovat celkově v průběhu té hry, třeba i o půl, nějak to pr pr proměnit, to oživit nějak, jako přeskupit ty, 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 formace, nestalo se a jediná věc, co se mi líbila na Honzovi Suchopárkovi, na trenérovi, teda jedna aby, aby, všichni věděli, tak na tiskovce řekl, že to bere na sebe, že to, že to prokaučoval a byl si toho vědom a což jako se mi na ně líbilo, taková sebereflexe tam byla a a to se mi líbilo, to je prakticky nejvíc toho zápasu. Já si myslím, že tohle je takový stigma českého reprezentačního sportu, že nás vždycky v jakýmkoliv sportu vystřelí tým, o kterém si říkáme. To nemusíme řešit. Jo, to je ono, je, je Že porazíme bono. ty nejtěžší soupeře a pak nás vystřelí nějak. Ať je to fotbal, ať jsou to 21 fotbal, ať je to hokej. Ale pozor, já jenom chci říct, aby to nepadalo tak, jako že Izrael, Izrael byli vandráci. To, to žádný, určitě vandráci ne. Vandráci nebyli. Ne. Oni, oni by 20 byla snad uh, druhá nebo třetí na mistrovství světa do, do, do 20 let, pak měli úspěchy. Pa, oni mají velmi kvalitní mládežnickou základnu, to zase jako pozor ale to sebe už to je taková ta česká nátura, jo, jako jeden tak my začneme počítat, ty vole, tak jeden jsme, máme tři body, no tak ty vole nám stačí vlastně udělat bod a my postoupíme, no ty vole. a to, ty ostatní mančafty, ty vyspělý mančafty, to takhle nemá, jo? oni nepřemýšlejí o tom. Je to prostě to, prostě že přesvědčíš jedou. sám sebe, že se ti nemůže nic stát ale, a ale, to je to nejhorší, co ale, můžeš a ještě udělat. ještě bohužel, a to není, říkám Honzu, schopárka, uh, uh, případ, ten trenér tě to vlastně jakoby i potvrdí ti to, podle taktiky, podle rozestavení, on tě vlastně o tom utvrzuje v tom, že nám stačí bod, ty vole, ono to nějak jako dopadne. Nějak ty vole, to, nedostane. nějak tak. to tady zkoulíme a neunavíme se, že jo? To zase ne, ale, ale jako jo, no to nějak dopadne, prostě taková česká natura, no. Tomáš, je tady příspěvek, který mě zaujal. Já ti to tady přečtu a budu chtít tvůj názor na tuhle věc. Kanga je nejhorší hráč, kterého jsem kdy potkal ve fotbale. Prospěchář, kterému záleží jenom na sobě. Když například zemřel Pepa Šural, hráči vybírali peníze na jeho dceru. Až na dva hráče přispěli všichni. Můžete hádat, kteří to byli. Takhle se vyjádřil Tomáš Rosický. Já chci znát tvůj názor na tohleto téma. Já jsem to slyšel, já už to vím další dobu, že když Kanga byl ve Spartě, tak tam byly určitý problémy i v kabině, byl, byl takový, takový, ten rozmrdávač té kabiny, velká hvězda a ještě bohužel byl takový jako člověk, takový samolibec sám na sebe, obrovský sobec, ano, to, to souhlasí, ale bez sporu velmi kvalitní fotbalista, který tady, když, nebudu, když počítám ještě Stanču, který tam byl, tak tyhle dva fotbalisty po dlouhý době, to opravdu Sparta měla dva fotbalisty. To a se na mě nikdo nezlobí. Co se týká ne lidské stránky, ale fotbalové stránky, klobouk dolů před něma. Co se týká lidské stránky, tak, jak už jsem říkal, obrovský egoista, obrovský člověk, který uh, myslel sám na sebe, uh, nikdy chybu neudělal, vždycky udělali chybu ty druhý a někomu je strašně připomíná v tomhle. <tiprét> Uh, ono všechno ví, všude bylo, čeho má klíče, a pak, když se stane tato ta věc, tak tam vlastně poznáš ten charakter a tam se vlastně odkopal. Tam se odkopal a je to brutální, je to až prakticky nevysvětlitelné. To se stát za mý éry, tak ten kluk už by v kabině nebyl. Prostě bych ho vyštípal za jakoukoliv cenu a skončil by. A jedno, jak už jsem říkal, jestli ta kvalita je tam obrovská, byl to velmi rozdílový hráč, ale tohle to je lidskost, která by měla být na prvním místě a která tam nebyla a to, je, to se neodpouští, to prostě měli už v té době, divím se to v té době, že Sparta nezasáhla nebo rosický potažmo, nezasáhli a prostě ho nevyštípali, protože to se fakt nedělá. To jsme tady úplně vzal vítr z plachet, protože moje další otázka na to byla, jestli si myslíš, že bys to někdo dovolil vůbec během tvojí přítomnosti ve Spartě se takhle zachovat. Dovolil by, ano, on by si to dovolil, samozřejmě by se to dovolil. Já jsem nebyl táta, který, který to nebyly moje děti, jo? já bych je asi neulídal, asi by si to dovolil, ale já, kdybych se to dozvěděl, okamžitě bych reagoval, já bych nečekal ani na Rosického nebo na vedení klubu. Já, já, kdybych se rozvěděl hned, bych si ho zavolal Kangu a skončil by. Definitivně by skončil v kabině. Samozřejmě, asi pracovně ne, ten pracovní vztah se Spartou by asi hned tak neskončil, to by muselo udělat vedení. Ale co se týká kabiny, nebylo by mu tam dobře a já myslím, že by on, on tu pazouru zvedl sám a odešel by. To mě takže napadlo, když ty si ve Spartě působil, chápu tohle, o čem se tady bavíme. Byla to taková bezcharakterní záležitost, že prostě se t no je to, to je hyénismus. Ale měli jste tam někoho, kdo zkusil nějaký takovýhle vojeb na spoluhráče nebo na kabinu, zkusil někoho takhle podělat, vykašlat se na něj, nepomoct mu? Ne, ne, nikdy, za mé éry se to nikdy nestalo, možná… A nejenom ve Spartě? M já, jiný... já jsem nezažil, já, já, já musím zaťukat, já jsem měl vždycky v kariéře štěstí na manšafty, jak musím to říct, i v Baníku, kde jsem začínal i ve Fiorentíně, ve Vezemu, obzvlášť ve Spartě, já jsem měl opravdu velké štěstí na velmi kvalitní hráče, spoluhráče teda, a vynikající kabinu. Jo. Tam, tam neexistovalo, že by jeden druhý mu nepomohl, že by se něco stalo a pak to o tom psali novináři, že by to někdo vynes. Byly tam náznaky takových konfidentů malinko, který spolupracovali malinko s těma novinářema, ale to jsme z začátku net, zjistili zatrhli a všechno, co se stalo v kabině, tak jsme si, co se uvařilo v kabině, tak jsme to vždycky snědli my. Jo, takže ne, nestal, ne, neměl jsem tam vyloženě takového nějakého bezcharakterního, bezpáteřního človíčka, který by tyhle věci dělal. Fakt ne, já jsem na tohle měl fakt štěstí. Tak aby jsme ten díl nekončili tak jako negativně, že se tady bavíme o tom, jak lidi umějí být zlí. Hoď nám nějakou storku, nebo vzpomeň si na někoho, kdy se někdo naopak <laughs> zachoval jako velmi kolektivně. Nějakou takovou jenom ty pláho, tak v kabině, jako, nějakou přátelskou věc, nějaký gesto. Tak jako kolik bych vyšel do, to, do podroma, tak to není publikovatelné. Samozřejmě do repkánu, něco, do, co můžeme zveřejnit <laughs> někde. Jo? My jsme tam byli jedna rodina, takže my jsme si to všechno půjčovali navzájem, ale to, to si asi všichni asi pak dovtípí, co jsem tě myslel. No já taky boulíš očima, tak jako, ale tak je to prostě je to kabina, no tak jako k čemu se divíš? Byli jsme jedna parta, no. No ale m, nevím, cokoliv. vězli jsme dělat charity do, do nemocnic k dětem, který měli leukemii, jezdili jsme, jsme, na moto, jeli jsme do Plzně, do, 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 do těch nemocnic a my jsme ty charity dělali, já jsem řekl Bonimu, příklad, Bonimu, byl v kabině rok, hulákali po něm, házeli po něm banány, nenáviděli ho spartiani, protože bohužel Spartiáni jsou ortodoxní. Neměli pro tyhle rasy pochopení a já jsem Boniho vytáhl a říkám Boni, pojď se mnou, že říkám, řekl jsem mu Boni, pojď se mnou, velmi dobře mluvil česky a rozuměl. Jenom taková vsuvka. Taková, taková pojď se mnou, pojedeme do nemocnice do Motola, ale zavezeme tam dětem, který jsou nemocný, dárečky, hele, budeš se prezentovat, bude to perfektní reklama pro tebe, ty lidi uvidí ty vole, okamžitě, ale to, to je jasný, Tomas, jedem hned. A ještě pozor, proč to říká. To ne, že jsme to kupovali jako by z kasy, on ještě ze svých peněz se mě zeptal, co ještě by ty děti chtěli a co by mu dělala radost. říkám, ne, tak já tam zavolám, tam zavolám, já mu dal telefon a on nakoupil ze svého další auto. A jeli jsme tam spolu dvouma autama. Takže úplně jakože neuvěřitelný frér. A proto říkám, že já jsem nezažil nikdy takovou lehienu, jako, jako byl v případě Kangit. Já, já měl opravdu dobrou kabinu a dobrý kluky a byli velcí srdcaři, naopak by se rozdali a podotýkám. A to musím opravdu zdůraznit my jsme nevydělávali tak velký peníze, jak, jako vydělávají dneska ty kluci v té Spartě. To jsme měli mnohem, mnohem míň. A už v té době spoustu lidí na nás prskalo, jak fotbalisti se mají jako pracata a vžitě. Nevím teďka, co by ty lidi měli říkat. Takže ne, já jsem opravdu v tomhle měl úplně úžasnou kabinu. Takže pravidlo platí, že peníze kazí charakter. E, ano, a v Kankově případě to platí 100%. <laughs> OK, Tomáši, já ti děkuju. Já to je děkuju. pro dnešní díl všechno. A Těšíme se u dalších sportovních a fotbalových novinek. Děkuju. Čau. Ahoj.